Zdravím vás z kanálu Carvágo, kde společně testujeme hlavně ojetý auta. A ač to nevypadá, i tohleto už je ojetina. Čtyřková oktávka, rok stará, z října 2020. Mána je to 31 000. Je to 2 litr TDI s DSG automatem. Jako nová stála 899 900, ale protože má příplatkový kola Komet, protože má vzadu LED denní svícení a protože má například třeba rezervu s heverem, tak se jí cena vyšplhala na 919 600. A spíš než na to, jak tahle ta RSová oktávka parádně jede, se zaměříme na její neduhy. Bohužel nějaký má, to víme od majitele. Já netvrdím, že to mají všechny čtyřkový oktávky, ale prostě něco se najde. Jdeme na to. Nejdřív si ale zopakujeme základní údaje o tomhletom autě. Délka 4,69 metrů, výška podle výbavy 1,41, respektive až 1,41 metrů a rozvor náprav opět podle výbavy buď 2,66 nebo 2,67 metrů. Jdeme do kufru. Jdeme se v rychlosti podívat na velikost kufru, já říkám záměrně v rychlosti, protože tady se na chvíli zasekneme. Každopádně tady budu rozhodně chválit základní objem u liftbagu 600 litrů, to je pecka. Co je tady blbě? Bouchání v zavazadlovém prostoru. Majitel zjišťoval, co by to mohlo být, jestli není třeba uvolněná rezerva, nebo něco, jestli se tady neválí volně. A překvapivě jsou to tyhle ty dorazy, které jsou pohyblivé. V debatách s ostatníma škodovkářema na Facebooku zjistil, že mají stejný problém a dá se to řešit dvěma způsoby. Buď si je necháte v autorizovaném servisu vyměnit, anebo to uděláte jako majitel tohle auta, že vzal vazelínu, namazal je a od té doby má klid. Jaký motory najdete pod kapotou čtyřkový oktávě? No hned prozradím, pro jistotu jsem si vzal ještě na pomoc tady oficiální ceník od škodovky, abych se v tom nezamotal. Tak začíná to na litrovým TSIčku s výkonem 81 kW. Pokračuje to přes 1.5 TGI o výkonu 96 kW. To je auto, které jezdí na zemní plyn. Pak tady máme klasickou 1.5 TSI, ta má výkon 110 kW. Pak už jsme na 2 litrů. 2 litr TSIčko 140 kW. A pozor, 1.4 TSIčko, která má dokonce vyšší výkon 150 kW. Protože to už je auto s technologií IV, to znamená kombinuje motor spalovací s elektromotorem. Ještě musím zmínit, že některé ty motory taky používají technologii E-Tech, to znamená, že místo alternátoru mají generátor, který tomu klasickému spalovacímu motoru přes řemen pomáhají. U dieselových motorů je to úplně jednoduchý, 2 litr TDIčko, buď výkonu 85 nebo 110 kW. A teď jdeme na RSO. Čtyřková RSová oktávka může mít pod kapotou 2-litrový TSIčko, to znamená benzínový motor o výkonu 180 kW a buď s manuálem nebo s DSG automatem. A pak může mít taky pod kapotou 1.4 TSIčko se stejným výkonem 180 kW, ovšem s technologií IV, to znamená kombinace klasického motoru s elektromotorem. No a u dieselu je to úplně jednoduchý, 2 litr TDIčko, výkon 147 kW a buď DSGčko nebo DSG 4x4. Klapání turbodieselu přidám a 8válec. Je to divný. Kdyby to mělo jiný tón nebo jiný zvuk, prostě tahle ta imitace zvuku, která ve mně má vyvolat pocit silného, rychlého auta, se u čtyřkový oktávky, alespoň u mě, opravdu jako nepromítá v dobrým, neprobouzí to ve mně tu sílu. A zcela upřímně říkám, že tohleto auto je spíš takový GTčko na rychlý přesuny z bodu A do bodu B, než sportovní auták. Vyzkoušel jsem si to teďka na silničkách, když jsme teďka natáčeli při průjezdech zatáčkama. Když tomu jako trošku dáte i na režim sport, tak to auto se houpe. Takhle se houpe. Jo, čekal bych od něj prostě větší tvrdost od toho podvozku. Jo, takhle na rovném povrchu je to úplně v klidu, ale jakmile najedete na nějaký výmoly v zatáčce nebo něco, tak to auto opravdu se takhle houpe a to už je věc, která mě
překvapila právě u té obyčejné 1.5 v kombíku, té čtyřkový oktávky, co má můj kamarád. A to ani nezmiňuju, že frajeři, když mu ho přivezli, tak mu zapomněli vyndat normálně tlumiče nárazu silem bloky na převoz auta. Takže on mi volá a říká, ty fete, růza, s tím se nedá jet normálně, tam dojedeš do díry a to vypadá, že se rozpadne celý auto. A říkám, to není možné, a fakt jsem to vyzkoušel. A než jsme na to přišli, no tak ty, já jsem se s tím autem bál jezdit, strašný. Taky díky tomu mu teďka parádně vrže volant, to je taky jako velká specialitka. Interiér čtyřkový oktávky a vůbec RSA je opravdu nádherný. Musím říct, že mě třeba obrovsky baví. Ovšem, zase, za tím hezkým se skrývá to horší. A my teď jdeme společně rovnou nastartovat, což je prej věc, kterou majitel tohle auta opravdu nemá rád, protože to vypadá jako předletová kontrola při Boeingu. Ono totiž všechno strašně dlouho trvá. Údajně trvá třeba 8 vteřin, než naběhne vůbec infotainment, a dalších 5 vteřin údajně trvá, než vůbec začne reagovat na dotyk. Tak si to schválně vyzkoušíme. Schválně. No jo. Začátek záznam. Dobře. Je to pomalejší. První, co majitel tohle auta dělá, že vypíná start-stop systém, protože ho prostě nebaví. Musím říct, že je teda jako slušná bojovka najít, kde se tady vůbec vybírá start-stop systém. Já už jsem si to teda vyzkoušel nečisto. Jo, a už si to nepamatuju, takže počkej. Asistenti... Ne. Vozidlo, jo, tady. Start-stop, jo. Tak tady. A nebo už ho má přidaný v oblíbených, hele tady. Ví moc dobře, jo? Že to je otrava. Tak. Další věc, co teda vypíná, já schválně teďka přidám plyn, aby jsme vrčeli, je ten zvuk toho osmiválce, který jako má navozovat to, že máte pod kapotou motor z Mustanga. Jo, takhle to zní jako dobře, ale myslím si, že při běžné jízdě to musí člověka začít opravdu spíš otravovat, a majitel říká, že ho z toho normálně bolí hlava, takže jasně, jízdní režimy, buď normál, tak tam ještě vrčí, režimu eko nevrčí, a v jízdním režimu individuál, který už tady má majitel přednastavený, taky nevrčí. Jo, jinak vidíte, že ten infotainment vypadá moc pěkně, že to je hezký, že vlastně já mám rád tady ty věci, čiže mám rád tady ty hračky, to dotykové ovládání a všechno. Ovšem je opravdu průser u tohletoho infotainmentu, že on rád zamrzá. A teď si představte, když se vám to sekne, tak vy nemáte šanci třeba vůbec ovládat klimatizaci. A to se vám třeba stane na hodinu, jo? Že nemáte šanci vůbec možnost změnit si teplotu, jo? Pustit si prostě vyhřívání nebo vůbec ovládat tu klimatizaci, která tady zase, jo? Není vůbec špatná, je tady klasická klimatizace, mimochodem, dívejte se dobře, jo, vidíte, že vím, kde se zapíná a vypíná klimatizace, jo, ne jako u trojkový oktávky, kdy jste mě plísnili tam někteří, že jsem neměl zmáčený tlačítko a tvrdil jsem, že nefunguje, ano, já jsem si předtím už totiž vypnul, když nefungovala, tak jenom tak pro zajímavost, jo, pak je tady třeba chytrá klimatizace, kterou vyloženě můžete ovládat jednoduše to, co chcete. No, jenom, že si dáte chladit nohy, zahřát ruce, zahřát nohy. To není špatný. Akorát teda je trošku takový na mě nezvyklý, kde jsou ty výdechy, ty ventilace vlastně umístěný. Já jsem třeba s tímhletím autem, ne tady s tím konkrétním, ale prostě se čtyřkou oktávku jel do Itálie na Stelvio a musím říct, že jsem měl zmrzlou nohu úplně. Jo? Jak to začalo foukat tady, bylo to takový jako blbě regulovatelný na můj vkus. Nevím, myslím si, že kdyby tady ty výdechy byly jinde, tak by to bylo veselější. Jo? Ale tady se prostě ovládá ta klimatizace vyloženě jenom dotykem. No, jak jsem říkal, když to zamrzne,
tak jste v koncích, tak si fakt jako nezatopíte třeba. Co se ještě údajně majiteli u tohohle auta často stává, je, že vám zmizí právě ta lišta ovládání klimatizace, nebo jemu zmizí ta lišta ovládání klimatizace. Každopádně má vyzkoušený, že když se, řekněme, dotkne toho místa, kde se to dá ovládat, tak to nějakým způsobem potom reaguje. Jo? Pokud by se vám tohleto v autě, který jste si koupili jako ojetinu, dělo, nebo pokud jste si ji koupili jako novou, prostě, že by vám ten infotainment zamrznul, tak je tady jedno řešení, tohleto tlačítko, kterým, když ho podržíte na 20 vteřin, tak uděláte prostě tvrdý restart toho systému a mělo by se to probrat. Já to tady zkoušet nebudu, nebudem to trápit zbytečně. Teď to funguje, tak je to dobrý, budu k tomu opatrný. Další specialitou infotainmentu u tohle auta jsou jízdní asistenti, který si taky prostě jako dělají, co chtějí a žijou si svým životem. Tady jsou jenom ty základní nejnutnější, ale třeba takový front assist, když je třeba mlha mírná nebo když lehce namrzne, tak on normálně přestává fungovat a hlásí poruchu. Jo, dokud se neudělá hezčí počasí, tepleji, tak do té doby mimo provoz. Front assist. Asistent, který má hlídat před kolizí, jo, tak vám hlásí prostě poruchu. Nemoc kladnou zkušenost má majitel tohle auta s aplikací My Škoda, která podle něj toho moc neumí. A údajně třeba takový odemykání auta telefonem, tak to prej funguje tak maximálně na 30%. V aplikaci My Škoda můžete třeba najít prostě polohu auta, kde ho máte zaparkovaný. Pomocí této aplikace můžete kontrolovat jízdní data auta, případně další informace o stavu vašeho auta a třeba odemknout nebo zamknout auto na dálku. Co je problémem vůbec navigace a těch map, že si prostě nechtějí pamatovat takový ty klasický cíle, který byste si tam rádi navolili, to znamená třeba domov nebo práce, jo? Tady je sice jako ikonka cíle, tady jsou oblíbený, že jo, doma, práce, je to neurčený, můžete si to tam navolit, ale ono prostě ten systém to údajně prej velmi často a velmi rád vyresetuje, jo? Takže byste museli v podstatě nastavovat ty věci furt a pořád dokola. Občas bývají prý taky vtipný dotykový ovladače vnitřního osvětlení, že se tak jako zapnou sami jak chtějí, prostě si žijou svým životem. A majitel se údajně dočetl i o tom, že když jiný majitel na Facebooku, čtyřkový oktávky, zapnul vyhřívání volantu, který tady teda v tomhletom autě není, takže mu padnul celý infotainment. No prostě ta elektronika je tady propojená a je tam něco opravdu blbě. Co se týká zlobivého infotainmentu, tak auto by si mělo samo stahovat aktualizace. Ovšem, jestli se děje správně, to je otázka, protože před 14 dny bylo tohleto auto v servisu, bylo na výměně olejů a bylo na dílně od 8 do půl čtvrtý a za tu dobu údajně auto dvakrát aktualizovali. A že by majitel jako pozoroval nějaké zlepšení, to se prej říct nedá. Mimochodem, jak vtipně podotkl kolega, možná by stálo za to pořídit si novou oktávku bez čipů. Bylo by to prej bezpečnější. A teď jich bude dost. Hele, teď jich bude dost, těch aut bez tohle čipu. Další zvláštností, kterou zmínil majitel tohle auta, je ambientní osvětlení. Tady je asi 30 variant a on, protože to chtěl mít ještě originálnější, si za 1299 korun objednal dalších asi 60 tisíc variant, jo? Takže opravdu si to osvětlení v tom autě může měnit, jak se mu zachce, i když prej to moc není poznat. Co mu přišlo hodně zvláštní, že platba nešla normálně jako kartou zaplatit, prostě tahle ta věc nešla zaplatit kartou, musel poslat peníze na zahraniční účet, kdy ještě musel zaplatit poplatek 250 korun a to ani Škodovka prej neuvedla v podstatě název účtu toho příjemce, jo, což je velmi zvláštní. No. Ona vůbec tady k tomu, nebo tady k té možnosti nákupu nebo dokupu těch variant ambientního osvětlení prakticky nedává moc informací. Z
Co mě na tomhletom autě opravdu baví, je notoricky známý 2-litrový TDIčko, který nádherně táhne. Jediný, co mě mrzí, že DSGčko prostě řadí tak dokonale, že o tom prakticky ani nevíte, jo. Mám tady pádla, jo, který prostě fakt jako řadí blesku rychle, ale to auto ani necukne. Aspoň nějaký závan nebo záchvěv sportovní jízdy, abych navodil si ten pocit, tu atmosféru, aby mě cuklo v buštíku. To se neděje, to mě na tom vadí. Ach jo, přitom hrozně pěkný auto, já mu říkám pracovně teďka taková malá A7, baby A7. Krásně slyšíte, nebo teda krásně slyšíte, no tak teď to jako docela hezky zní to auto, když je pod plynem, jo. Jak jsem podřadil, ale že by to s tím škublo, nic. Ach jo, nevadí. Co se týká servisu čtyřkovýho RSA, tak hodina práce stojí 900, olej se mění po 30 tisících, přičemž v 60 tisících se krom výměny oleje mění i kabinový filtr, což vyjde na nějakou tisícovku, a při 90 tisících je dobrý vyměnit, nebo respektive v servisu vám vymění i palivový filtr, to je plus 1700 korun navíc. Jinak ten servis po těch 30 tisících standardně stojí 6300. Ještě musím zmínit olej v DSG automatu, tak ten se mění po ujetí 120 tisíc korun, vychází to na nějakých 9400 korun ta výměna. No a rozvody se u tohle motoru dělají po ujetí 210 tisíc kilometrů, to je taky taková klasika, a vyjdou na nějakých 22,5 tisíc korun. RSová oktávka má ve standardu technologii LED Matrix, ze který já jsem třeba úplně nadšenej. Hlavně mě baví, když třeba jedete v mírný mlze, tak vidíte, jak si ten paprsek, nebo jak si to světlo, ten paprsek jako upravuje ten kůžel světelný. Moc pěkná podívaná, hlavně samozřejmě funkční. Stejný názor má i majitel. Je zajímavý, že on i třeba já jsme se dočetli o tom, že někteří z vás jsou právě s touhletou technologií nespokojení, že to je až moc, že oslňuje. Jaký na to máte názor? Napište mi to do komentářů pod tohleto video. Co se mi na tomhletom autě líbí, je spotřeba. Protože to je 2-litr TDIčko, jezdí za málo, ukazuje mi to tady 5,5 litru nafty na 100, to je nádherný. Teď, když tady blbneme, popojíždíme, šlapeme na to, brzdíme, tak mi to tady ukazuje 9,1. Taky dobrý. Baví mě ten interiér, opravdu to je libovka. Takhle má vypadat auto v roce 2021. Parádní materiály, opravdu luxusní materiály. Jednoduchý tablet tady, digitální přístrojový štít, perfektně do ruky padnoucí volant, fantastický sedačky, i když teda nemají masáž a nemají vyhřívání, teď na to koukám, tak mi vůbec nevadí. Jsou skvělý, dobře drží tělo, dokonce bych teda potřeboval trošku, možná bych je zvládl ještě trošku uší a tuší, pevnější. Jo, zase jsou relativně naladěný do pohodlna, ale dobrý, dostatečně dlouhý sedák, super. Tahle ta část auta před řidičem, prostě ta kaplička, ten volant, to není nic novýho, nic překvapivého, je to bezvadný. Volant je teda fantastický, jo, i s tím vzorkem, to je prostě, je nádherný, je úžasný, pamatuju si ho z trojkový oktávky, ještě přesně tady, ten dotyk. Jo, to je parádička. Jo, jinak to ovládání, v podstatě i ta kaplička digitální je stejná třeba jako u Kodiaku, to se můžete taky na kanále Carvago mrknout, který jsme testovali, takže jenom v rychlosti zopáknu. Ovládání tempomatu je pod volantem páčkou, tady můžu ovládat autorádio a vůbec hlasový ovládání tady mám. Tady zase pro změnu můžu měnit v podstatě informace na displeji, který se mi takhle mění, můžu si ho přizpůsobit i podle sebe, můžu si tam třeba jenom promítat mapy. Jo, vypadá to moc pěkně, je to super. A high-tech, to se mi líbí, to je pěkná hračka tohleto. Ještě musím na RSový oktávce pochválit brzdy, které mají fantastickou účinnost a věřím, že jen tak nezvadnou. Zajímala mě cena, přední brzdy vyjdou na 11 000, zadní brzdy vyjdou na 8400. Kdybych si vybíral RSovou oktávku, asi bych ji chtěl spíš ve čtyřkolce. Byl bych si jistější těma jízdníma vlastnostma.
Už jenom z toho důvodu, že když jsem mýval Audiny vždycky, tak jsem měl vždycky prostě jenom kvatr. No to jak si člověk zvykne. Kdybych u tohletoho auta nehleděl na spotřebu, tak bych možná šáhnul po 2-litrovým TSIčku, už jenom z toho důvodu, že má i elektronicky řízenou uzávěrku diferenciálu VAQ nebo VAQ, jak chcete. TDIčko nemá. To se musí stejně jako hybrid spokojit jenom se systémem XDS+, který vlastně tohleto supluje. Supluje to tím, že přibržďuje jednotlivý kola. No, teď jedu na režim normál, tady se ploužím a musím říct, že ten zvuk toho osmiválce mi vůbec nechybí. Prostě tak to je. Jak mě to auto baví. Jak zhodnotit čtyřkovou oktávku v RSu? Já použiju slova majitele tohohle auta. Peněz nelituju, jsem s autem spokojený, baví mě a líbí se mi, když se za něm lidi otáčejí. Takže podle něj dobrá investice. Taky nám dobře radí hledat auta ročníku 2021. Ano, budete muset ožilit tuhletu barvu, protože od letoška už se na RSových oktávkách nedělá. Každopádně pořád je to lepší než auta vyrobený do září 2020, který trpěly většími problémy právě co se týká infotainmentu než tohleto auto. U tohle už je prej spousta muk vychytaná. Takže asi tak. Jak se vám líbí čtyřkový RSO? Chtěli byste diesla nebo byste zvolili 2-litrový TSIčko nebo technologii IV? Napište to do komentářů. Jsem zvědav, co se dočtu. Mějte se pěkně, nezapomeňte palec, odběr, všechno, co jde zmáčknout, ať vám žádný test na YouTube kanále Carvago neuteče. Hoj!